že budu tam registrovat z našeho pořadatelského stánku. A mluvím patří naše generální partnerů podrysej k autoúvěrkom, kokain, energy drink a hlavně fajnáme hlite, no a Best Way Production. Za nejlepší tanční muzika, za nejlepší DJs, za nejlepší nálada, ty nejlepší páze, Japan Camp 2011. Miloš, já jsem tě zkoušel, Miloši, jaký z toho dneska máš tady potřeje, co si myslíš, jak to tady vypadá? Já jsem se chtěl zeptat, my tady vlastně pořádáme tady tohle tu celou parádu, ty jsi za jakou firmu, asi autoúvěrkom, je to správně? Ano. Co se chystá do dalších roků a co samozřejmě by si chtěl vylepšit a na co by se mohli taky těšit naši další jezdci, po případě soutěžící, kteří dneska tady budou? No tak to je celý odbůh. Ročníku moc jsme nemluvili, ale třeba minulý rok byli sprinty, takže uvidíme do příštího roku, kde se to bude zase pořádat, pro toho třeba zase budou. A uvidíme další soutěže, které se vymyslejí. No. Takže já si myslím, že také, no a každopádně ještě by mě zajímalo. Taky si může teda některý, jak už jsem zmínil, od našich partnerů energetických nápojů, kokain, energy drink. Zatále není tam kokain, sice jsem to zkoušel a zatím mi to žádný stav nedal, ale mají i dokonce výborný míchaný drink. No a hned naproti máme taky novou značku Monster. Já si myslím, že tato značka teď docela hodně začíná sklízet úspěchy. No a taky nějaké další značky, suvenýry a další, takže přátelé, neváhejte, stále se můžete registrovat tady u našeho. Igor, to nejošklivější auto asi nevyhraje, hele. Jo. Tohle to je taky mrtký. Jsou tam ještě horší. Hrozný, ty vole. Tam dva Nissani, jo. Tady stojí pak všechno, jako co tady stojí za něco, ty vole. Jinak to jsou mrtký, ty vole. To mrtvý starý pomlácený se šití, ty vole. Yeah.
Kateřina Bělobrodu zakládá. A já myslím, že ty šance má, ale. Tak to budeme zkusit zaregistrovat, no a ne, zatím budeme volat nejzávažnějšího druhu. Raz, dva. Dobrý. Budeme vyhlašovat od pátého místa. Na pátém místě se umístil vůz číslem 189 Nissan 240 SX Igor. Igor je pod svým za námi. Přátelé, zatleskáme páté místo. Igore, tak co, ukážeš nám, za co to ještě máš? Můžu. Tak pojď do toho. Tam lítá, volej, běžte pryč. Tak Igore, děkujeme, přátelé, zatleskáme Igorovi na krásné páté místo dneska na Japan Campu. No a my budeme pokračovat dále, protože na čtvrtém místě se umístil vůz číslem 176 Subaru. Otto, gratuluju. Taky nám ukážeš, jak to umí. Tak Otto, pojď na to. Má pěkný auto. Já myslím, že určitě. Každopádně gratuluju, ti máš druhý místo. Ukážeš nám také, za co si tuhletu parádu dostalo. Takže stěhne, natoč pořádně motor, aby jsme se všichni pokochali. Děkujeme, já myslím, že ještě když trošičku poladíš, tak možná, že to i vyhraješ.